We've seen some astonishing Grand Prix here over the years, haven't we? The drama of 2015 is a recent example. Jenson Button's first win on a wet track in 2006, or in 1997, Damon Hill's heartbreak in the Arrows after a late gearbox failure cost him what would have been the team's only ever victory. What a wonderful place this is to come racing today. We're northeast of Budapest for the race today at the 2.7-mile Hungaroring circuit. 14 corners here, 8 to the right and 6 to the left, on a track where downforce is king and passing is notoriously difficult. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Lewis Hamilton, and Leclerc, Perez, Alonso, Ocon, and Kevin Magnussen, Grosjean, Bottas, Carlos Sainz, and Hülkenberg, and McLaren, Ericsson, Pierre Gasly, and Lance Stroll, Hartley, and Sergei Sorokin rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Okay, we qualified higher than we were anticipating. Let's see if we can do just as well in the race. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 12. závodu čtvrté sezony mé kariéry v F1 2018, kde jsme teď v maďarském Hungaroringu. Startujeme z 15. místa. A hned je to tlačenice, můj bývalý týmový kolega Lance Stroll. Bylo to asi všechno muset zase restartovat. Startuje tradičně. A zase se mi něco děje s klávesnicí. Protože nechápu, aby se... Tohle prostě nechápu. A to ty tréninky a kvalifikace nebyly zas tak hrozný vůbec. Ale mně se fakt asi něco děje s tou klávesnicí. A zase... Exceed track limits. Skutečně. Are you all right? Engine off, engine off. Mm.
počkej, jak jsem přišel pro něho to přední křídlo? Ale mně se fakt zdá, že... Já fakt mám něco s tou klávesnicí, protože nechápu... Já už fakt nevím, co s tím. Na to, jak se těm Williamsům daří. Tak tady v Maďarsku se kvalifikovali nakonec hodně špatně. Nakonec mají za sebou ještě Pierre Casso a Brenda Hartleyho, dvojice s Toro Rosso. Kontakt má, to znamená, co nemá, s Lenzem Strollem. VSC deployed, the virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. No ale uvidí. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Jinak já sám jsem se celý v trénincích ztrápil. Uležně v Maďarsku nejíst vůbec. Mou oblíbenou tratí. Ale pěkné závody tady jsou. Check your MFD for a new strategy option. Dějte si už co chcete. Confirmed. Třeba týpka je stejně. Tak ten
chystat pasáž. Alain Stroll. Jasně. Já jsem že jak zvílím se taky s týmem Toro Rosso a ještě Marcus Ericsson. Silky mi ujel. 3-sekundová penalce za zkrácení zatáčky. A za tohoto mi nic nedali. No a silky mi ujel. A DRS. To zase byla mi zakolizit s Pierrem Gaslym. No počkej. Okay, clear. There is a fault in the DRS. You won't be able to open the rear wing. We're working on a fix. Stay out. Kontakt s mým bývalým stávým kolegou. Skutečný horor v Maďarsku. Mám si, že už nebude mít ani cenu jezdit ten závod ten.
že bych si ještě zazávodil s Markusem Ericssonem a... Ano, ještě s Brnem Hartlem a... Někdo nás odstupuje ze závodu. A Kimi Räikkönen končí. Kimi Räikkönen po zastávce v boxech odstupuje ze závodu. Hej Vettel. A dej Ricciardo, Hamilton, Perez. My tím několika Alonso, Grosjean, Sainz. Tak jak se mu to stalo? Technika zase. Boxer mít mluví kolega Fernando Alonso. To se budeme projít, že tam stojícího Ferrari Kimi Räikkönena. Pošetřím si palivo. Nebo ne. The gap to the car ahead is 4.7 seconds. Jinak jsme dostali zprávu jak já, tak Fernando Alonso ohledně měna pravidel. Je na 28.30 moje nové nejtěžší kolo. Pošlo bych alespoň reálný safety car. No a teď si pohrát s kamerou. Dobře, jefe.
zase překročení traťových limitů. Zase tačíme limity. Vypadá to, jako by se to trochu ustálilo. Tak. No, už to dojel Marcus Ericsson. Uvidíme. A Ericsson mě trefil. Vlastně se vanomání. Tak a Ericsson má stopené za ní křídlo. Ty to si znáš
jediné Ferrari, a právě to Ferrari Sebastiana Ferrari, který vede najednou do poslední třetiny závodu. Na druhém místě by měl být Lewis Hamilton. Sami jste mohli malým detailem vidět trochu poškození do Markusa Eriksona. Push, DRS to overtake. No tak jo, zkusím slipstream. Teď to bylo krásně vidět. Ta pravá část měl křídla. A já jsem se vrátil před Markusa Eriksona a hned toho využil také Pierre Gasly. Sám jsem utíčil náraz. Jsou týmový kolika Charles Leclerc na prozatímní stup těch vítězů, sami to vidíte na minimapce. Je čestně za Lewisem Hamiltonem. A Sauber má teď pochopitelně lepší vůz než Mercedes. A Gasly kolika mezi Gaslem a Leclerc, oba dva jsou teď bok po boku, Gasly to. Sami sledujte, jak tady bojujeme, tak nás dojel Sebastian Vettel. Good job, nice overtake. To myslíš jako tím, jak jsem se ubránil. Fuel target is plus one. Faster engine modes are available. A myslím, že po dlouhé době dostávám signál modrou vlajkou. A myslím, že letos mi hodně chybělo blue flag od Sebastiana Vettela. Vlastně nejdřív počkám, až Vettel se přede mě teda dostal. No a tady mě Eriksson poslal. Myslím, že už vím, jak se bude tohoto video jmenovat. Byl limit i za mnou český sobojí Markus Eriksson a Pierre Gasly. Radši to asi vrátí.
zase a zrovna tam, kde v roce 2009 a jak jsem zase. Jak to řekl Grosjean? Jo, I think Ericsson hit us. Což je myslím jedna z největších výmluv tohoto sportu. Jednu pozici nad cílem. Tak vypadá to, že jsem se šortoval na rovnice Toro Rosso Brenda Hartleyho. Právo na čtyři kola. A Ericsson využívá. Skoro využil mého save streamu, aby se zatkli na něj, ale jenom mě dotáhl. A tady je další DRS rovinka. Je ten bug s klávesnicí zase. Připravuje. Měnče si už půjde jenom zajet o to nejrychlejší kolo. Ale tohle, ale takhle ne. A ty problémy s tou klávesní trvají. Ale s tím pádem mi už nemusíš nic říkat, protože už mám jedno kolo ztráty. A to už mi žádnej safety car nepomůže. Tak se vlastně Vettel vítězí a
tady se vracím a vracím se tam jak Ekla, taky Gaslyho. Co? Jeffe, teď já se trápil s klávesnicí, abys věděl. Tak se vás navedl vítěze v závodu. Mercedes po dlouhé době zase nástupní z vítězů. Asi to měli Lewis Hamilton a Charles Leclerc. Doplňuje dvojici Vettel Hamilton. Charles Leclerc na třetím místě, blahopřeju. Tady se dojeme Esteban Ocon na páté místo pro něj. Měl by si pojistit. Ano, Vettel Hamilton Leclerc, ještě zpátky Okonovi, ten by měl zajistit pro Force India stále. Třetí místo v poháru konstruktorů za Ferrari a Red Bullem. Tady se vás Vettel zvedá svou trofej a aby to pro něj nebylo málo, tak zvýší svůj náskok. O 25 bodů na Kimi Räikkönena, kterému technika nedovolila dojet do cíle. A co se bude týkat updateu? No, nevím. And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. It's a good result for Sebastian Vettel. Čtvrtý Daniel Ricciardo, vlastně za Leclerc byl jeden ze dvou, jestli Ricciardo nebo Verstappen, a byl to australský závodník. Pátý Esteban Ocon, šestý Kevin Magnussen, sedmý Sergio Perez, osmý Carlos Sainz, devátý Nico Hülkenberg a Bottas bere bod. Mimo byli Grosjean, Verstappen, Alonso, Sirotkin, Stroll, 15 jezdců s plným počtem kol a podívejte se na můj čas, úplně nejpomalejší, tedy pokud nepočítáme Hartleyho, který nedojel. Já taky klesl o jednu pozici. No a já vypadávám z první desítky průběžného pořadí jezdů. Mezi Vettelem a Räikkönenem 29 bodů rozdílu. Force India se prohodili zase. Leclerc je 111. A jinak jinde, bez změny. Ale McLaren padá na 9. místo. Čau. You and your rival are having a close battle this season. Who do you think will come out on top? Nezáleží to, kdo vyhraje, užívá soutěž. Jo, sportsmanship. Do you think you were lucky not to end your race with that crash? To nechci komentovat. Já se asi budu muset pořídit gamepad. Ale nevím, jestli se s gamepadem zlepším. Alonso mi ujel a Bottas mě dohnal v té rivalitě, takže pokud budu v kvalifikaci na velkou cenu Belgie, která bude příště rychlejší než Valtteri Bottas, tak má tu rivalitu vyhranou. A 2165 bodů. Kvalifikovat se 11. nebo lépe, já jsem to 11. minule v Německu, ale výrazný pokles reputace u ostatních týmů, pokles na ruky a pokles showmanshipu. A pozor, ještě tady. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. No, očekávám nic dobrého. If you like, but I strongly suggest we push for better terms. Myslím, že zase zkusím. Bude potřeba
Myslíš, že tohle to bude moc? Ano. They didn't like those terms. Let's try again. Asi jenom taky na tři upgrady. Jo. Our proposal has been accepted. The new contract will take effect from the next race weekend. Vatný skutečně 28-27, ale Alonso je také blízko, aby vyhrál rivalitu nade mnou a srovnal to na 2-2. Na Belgii si opět nasadím tu první sadu. Tak, převodovka po 22%. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the no. end of this weekend. A jak to bude vypadat? Dodělávají se nám ultimátní upgradey u rotoru a u výfuku, ale v trénincích jsem dostal zprávu o tom, a to, jak to udělám, jestli to vůbec udělám, to neřeknu, no, ale každopádně vám děkuji, omlouvám se za tohleto chování během závodu a zatím nashledanou.